Takže já vás všechny vítám na kanálu Ghost.cz, The Ghost.cz. Moje jméno je Vasty Carmichael a jsem členem tohohle skvělého kvarteta Let's Playerů. Každopádně já vás vítám u Bioshocku jedničky. Hned jakmile dohrajeme za Jacka, tak si hodíme dvojku za Big Daddyho. A pak samozřejmě nechvalně známou, i když nechvalně známou Bioshock Infinity 3. Nechvalně známá, no to o tom budeme, o tom co jsem teď řekl se budeme bavit až při samotném let's play ze hry z té trojky. A můžeme na to, jdeme na to, proč, na co sakra zdržuju. Nízká, to je pro žabaře, střední, to taky, ale na vysokou se necítím, hrál jsem to, no je to docela dlouho, to jsem to naposledy hrál. Každopádně budu se snažit, aby jednotlivý party byly tak 35 minut dlouhý a teď už vás nechám koukat. They told me. Son, you're special. You were born to do great things. You know what? They were right. Už to tam lítá. Tak. Už jsme tady. Vypadá to tady dost zle. A já mám trošku fobii ze žraloku. Od Far Cry 3. Já doufám, že jsem dost dobře slyšet. Mě to dost řve do uší, abych řekl pravdu. Hodíme to na pětky. Tak. To je furt to samý. Na dvojky, doufám, že ale zase něco uslyšíme. A jo, já si myslím, že tohle je dobrá optimalizace zvuku. Každopádně Bioshock série je hrozně blízko mýmu srdíčku, je to hra, která fakt umí chytit. Tak. Takže hrajeme za Jacka, teď nevím jak dál, budeme mu říkat Jack, teď nevím jak dál. A ten se právě tady zřítil s letadlem a jak vidíte, jediný přeživší. Vidím hovno. A děkuji. No gods or knight, only man. Žádný bozy, žádný rytíři, jenom lidi, nebo muži. Ale v tomhle případě si myslím, že je to jako lidi. Ty housle v tom pozadí. Je kurva paráda. Už jsem dlouho nehrál jedničku Bioshock. Cože? Nemohl bych se na to vysrat? Já osobně nerad. Já jsem klaustrofobik v tomhle tom ohledu a... No, zatáhnout tak, jo. Pěkný sochy tady. By se dalo dobře střelit? Dělám si srandu. Co?
Aha, instruktáž. Ale... Moment. Tady je něco chybně. Zaprvé já nemám... stavení hry. Nemám až takový znalosti angličtiny, abych vám to tady překládal bez titulků. Kdyby jsem měl aspoň titulky v angličtině, jak je to pohoda, ale... Co je? Jsem nedal použít, nebo co? Co máš za problém? Is a man not entitled to the sweat of his brow? No, says the man in Washington, it belongs to the poor. No, says the man in the Vatican, it belongs... Hej, lidičky, kde jsou ty titulky skurvený? Mám tady zap. Popisky zap. No, says the man in Moscow. It belongs to everyone. I rejected those answers. Instead, I chose something different. Andrew Ryan. I chose the impossible. I chose rapture. Ty krávo. Já úplně žeru tenhle ten první pohled. Where the artist would not fear the censor. Where the scientist would not be bound by petty morality. Where the great would not be constrained by the small. And with the sweat of your brow, rapture can become your city as well. Ty vole. Ochu, ochu, tamhle, ha! Tamhle je verliba. Taková mrtka velká. Plejtvákovec, hele, už máme titulky. Když děláte srandu. Vlastně nemáte společnost, jsem to já. Tak jo, vítejte v Rapture. Pravé tlačítko myši přepíná mezi plazmidy a zbraněmi. Jo, to u té jedničky moc nemám rád, že nemůžeme mít i plazmid, i zbraň, ale to nevadí. Poradíme si. Okay. Oh! Ty jsi svinucha. Okay. Dobrá. Takže viděli jsme... Oh. Vidíme prvního Splicera. Jo. Baaaa! Tyve. Hej! Jsi... Kurva drát! Nech mě bejt! Do prdele! Ty svině. Ona zmizla. Asil? I don't know how you survived that plane crash, but I've never been one to question Providence. I'm Atlas, and I aim to keep you alive. Now keep on moving. We're gonna have to get you to higher ground. Mhm. Take a deep breath and step out of the bathysphere. I won't leave you twisting in the wind. We're gonna need to draw her out of hiding, but you're gonna have to trust me. I'll wrap you in a
nedělej. Ten začátek je tak strašidelný. Svině. Díky moc. Hasák. Ty. To jsi tak pod sem, vole. A pod sem. Tak pojď ty svině jedna. Skurvená ti dám, vole. Na mě si nebudeš vyskakovat. Ještě někdo, kurva. Jen si pojď. Plazmi tímhle směrem. První plazmit. Jdem na to. Jen to tam píchni. Nemáš se čeho bát. Až na nepříčetnou bolest a pár zlomenin zápěstí. Nehýbejte se, všechno bude v pohodě, ne. Ty titulky jsou posunutý. Ale... OK. Přišel velký tačka. A dokud jsou zelený, tak je to vždycky dobrý, no, ale... Já nevím, jak s tímhle první mysli. Look, Mr. Bubbles, it's an angel. I can see light coming from his belly. Wait a minute, he's still breathing. It's all right. I know he'll be an angel soon. No to teda nebudu. Říkám, že nebudu. You all right, Boyle? First time plasma is a real kick from a mule. But there's nothing like a fistful of lightning now, is there? A furt jak on chodí, tak já furt slyším... Cože? Jsem se lek, si vůbec nepamatuju, co tady bylo. Oh shit. Rovně. Utíkej. Kurník, jsem se netrefil. A znova, tak pojď. Tak pojďte. Ochu. Co to je tady? Ty vole, ta mrtka hoří. Tak pojďte chlapi, pojďte. Jste tu? Pojď. No. OK. Radši utečem, než to tady bude celý zaplavený.
že to nevypadá dobře. Brr. A vedle. OK, já si potřebuji jít na záchod, dáme si malou. Takže jsem zpátky. Oh, nice. To vždycky tak jako naťukáváme, kdyby jsem dal. Nemáme náboje. Čeho jsem se to leknul? Nic tady nebylo, ne? Mám strach? Mám strach? Ne, nemám strach. Ale je to taková ta atmosféra, kdy... Ty zvuky jsou dost matoucí občas. Ah, shit. Nice. Já se nebojím těch splitsrů nebo tak, to vůbec. To spíš jde o tu atmosféru, ta je dost taková zajímavá. No. A tady... Já nemám moc rád část, kdy... Nemyslím tohle, to mi až tak nevadí. Spíš mi vadí ty scény, kdy... Teda scény. Celkově takový to psychiatrický prostředí. Ne, nebuď ožralý hlavně. To je pro mě dost takový, no, nepříjemný. Smula, co? Já ne, že by jsem to čekal, ale... No, čekal jsem to. Tady nikdo nic. To je dost blbý, já zapomínám ty looty vybírat, protože tady, si, tady je všude loot. A taky jsou tady samý skřeky, co mě. Nazdárek, pane Díra. Everybody needs it.
Spicer má sestřička, dnes. Tam nahoře něco je, no jasný. To si neměl dělat. Teď si pěkně v píči, kámo. Hodil po tobě židli, bacha na něj. Hochu, a! Teď si asi skončil, kamaríde. Oh. Dobrá, tohle byl Big Daddy, takový frajírek. No, řekněme, že ten Big Daddy, ten je fakt hustý a nechtěl bych se s ním asi jako nějak extra bratříčkovat. Nebo bratříčkovat by mi ani tak nevadilo, ale... Tak. Jo, jo, jo. Na mě se neběhá. A vy řekl pravdu, zapomněl jsem, jak se dávají ty lékárničky. Teď si nejsem si jistý, jestli to dá na schvál. Svině. Nenávidím takovýhle svině, co se na mě rozběhnou. To fakt není hezký. Dobrá. Co nás tady čeká dál? Já furt mačkám ten shift, že budu běhat. Jaj. Nevím, furt bych sbíral ten loot nějaký. A jestli to checkpoint nem? Čup. Hej. Checknem, co tu dokola je. Když se to vez... A co trolo? Divný, ty záchodky, to je většinou... Jistá svině na každém záchodku. Ale teď ne, zatím ne. Kurvy. Dobrá, dobrá, na nic nečekaj, a jdi. Oh shit. Co to je? Co pak se to děje? Which one of the bitches sent to you? The KGB wolf or the CIA jackal? Yeah. Here's the news.
Rapture isn't some sunken ship for you to plunder. And Anne Ryan isn't a giddy socialite who could be slapped around by government muscle. And with that, farewell, or Buzz Lavania. Who invited you? Joj. Nice. Tak, to byla paráda. To byla taková paráda. Utekli jsme. Už nám teklo do bot. Musím říct, že právě Bioshock 1 je snad jediná hororová hra, která mě fakt jako baví. Já, ne že bych se nerad bál, i když jo, nerad se bojím. A víc jeho boží, to bylo to zesný vstup. Čečenská vodka, to jsou všechny šity. To je k nám. OK. Tak jo. A nějak uděláme. Šup sem, šup tam. Prodloužíme. Zhodíme dolů. Zhodíme sem a máme to. Tak. To nabourávání je fajn věc. Docela. Kdyby náhodou někdo hledal, budu tady. No ty budeš po mně střílet, jo? Tak... Ano, tě sujme tady. Jo, F-ke! Co po mně stříš, ty krávo? Dolary. Tímhle se to zapne. Tak nic. OK. Svině. Tommy Gunn. Jeden, dva, tři. Oh. Ty svině, cípni, tak. Oh. Hlavně už nestříjí po mně, robote blbá. To pojď. Nazdár! Minucho. Uhni. Ach jo, on sem nepůjde.
Ale půjde. Někdo? To je jiné postříleníčko toto. Ka? Bída, bída, nabouráme tě. Tak jo. Tak jo, jedem rovně, sakra. Tak. Nahoru, nahoru. Doleva, rovně a rovně. Krásná práce. Mňou. Nic? Jo, to je až vlastně o dvojice. Každopádně jsme si snížili cenu, potřebujeme. Tak. Berem. Oh, prachy, uhni. Prachy. Něco, prachy. Něco dalšího. Levončo. Proč se to zaslo? Jaj, vedle. Klinika, no to je přesně to, to mě nebaví ta klinika. Medical. Shit, ani to nepřečtu, jaký jsem kokos. To je rozbitý. Jsi zrůda, no. Nikdo tě nemá rád. A tak dále, tak dále. Každopádně... tady máme zmačkanou ovládání. Tak tady to bude drsné. A právě proto si to odsud už necháme do příští epizody. Takže já se s vámi loučím. A uvidíme, co z toho ještě bude. Každopádně palec nahoru potěší komentář, jakýhokoliv ražení potěší, včetně konstruktivní kritiky, ale konstruktivní. Dík. A uvidíme se příště. Tak se mějte a čus bus.